Vážně chceš zpívat? Jistě, zpěv poznáš. No tenhle určitě. Nezdržuj a pojď. 3, 4. Vzhůru, bratři milí, v této noční chvíli anděl páně zpívá Gloria. Co pak to má být, že mi oči svítí planou jako hvězda zářivá? Nějak ti tuhnou křídla, aby neprohlídla, že máš neandělský úmysly. Mám na mysli spásu a ty už dík děsu plácáš jenom samý nesmysly. Kam pak se to díváš? Hej bacha, co zpíváš? Ač ti starej nedá za uši. Andělská nebeská je po čertech hezká. Jak je krásná, ani netuší. Celý peklo tleská. Slyším hejka tmeska. Rád bych se jí mrknul. Na dům.